se nemám otáčet, jo. By to vypadalo jako, že jdu, že to úplně náhodně jsi mi natočil. Počkej, tak to nafejkujem, jo. Já se vrátím a budu dělat jako, že... Já netlemcou toho. Počkej. Tak, jo. Jakože úplně náhodně prostě jdu, úplně náhodně. Ty nesmíj se, se nemám smát. Nesmíj se, ne? Kapej se ty hrušky, teda jabka. Jsou krásný. A tady je hruška. Ty krásu, tam nahoře ty hrušky. No to mi ho vyndej, to je masakr. Frňákovník. To je frňákovník. Ukaž, já to utrhnu, a fakt, to ani nevypadá hruška. No, právě. Ale podle kmenů a listů a bodců je to hruška. No tak jdeme na Krašov prostě. To jsem netočil. Štu to jsem točil. Teď jsme tady kunda, kukanda. já už ani číst nemůžu. Doufám, že mi to YouTube nezablokuje. Samozřejmě se to tady jmenuje kukanda a ne kukanda bez ku. Bez ku. Pytli. Já prostě neumím už udělat seriózní videa, se moc omlouvám. Asi už nikdy natáčet seriózně nebudu. Pardon. Pače, já teď natáčím. Sebe. Pač jsem ten, jak to říkal. Ne šampion. Jak se jmenuje takový ten Napoleon? Ne. Jak se jmenuje takový ten, co je sebestřednej? Ty vole, Napoleon, Champollion, ne, nějaký takovýhle název, ty vole, já jsem vykumovaný. No, vodnost. Narcista! No, to je jako nacista, ale je to spíš jako s těma cibulema, no, je to přesně, narcista. No, tak já jsem, nejsem, ale jenom vám chci ukázat, jak ty stromy jsou hezký, chápeš? Proto to natáčím, to je vzkaz pro toho. Jo, no, to jsem si koupil ten zastřihovač toho trávníku do nosu, aby jsem tam neměl ty. No tak jsem vám chtěl ukázat, jak je to taky krásný. Je to prostě zelen, mi se ten pohled hrozně líbí. A jestli se vám ten pohled nelíbí, tak já to tam budu dávat stejně. Ne, tohle dneska nebude opravdu seriózní video. Já si myslím, že to sestřihám, pokud toho vyházím a nechám tam jenom ten název Krašov a pár záběrů na nás, na krávy a to prostě posvínek nedá. Máme při dobových vykopávkách tady našli dudlík. A tenhle dudlík nosil císař Ludvík. To byla historická vložka. Páté zastavení. Zde kraken pod tíhou vatohou klesl. Já mám se dneska snídal vtipnou bulku. Pivnice ani ten pivo, chápeš to? Slušně to odkrývají. To je prostě pohled.
na vodu. Kolečko, nejlépe bantamové, a to máte trámy, cihly, maltu, hřebíky, krabice odbočné, dvojlinky, trojlinky, jističe a tak dále, tak dále. Vždycky všude podporujeme cestovní ruch, když tam něco koupíme. Vstupy, různé vychytávky, známky turistické a tak dále. A když je tam kiosek, tak vždycky je podpoříme. Takže byť drahá, ale prostě bereme to jako podporu tadyhle tomu nádhernému hradu a nádhernému spolku. Slepá ulice. Pánám tady píšu. Ukázat, jaký jsi sportovec atlet. Ať mám 20 kg vata. No. A Zimmermann říká, můžeš podle, ale pak si na rovnu. Můžu se tím zároveň a přidopadat. Jsou ty paragány. A jivarky. Tak tady by to šlo. Můžeme tamhle. A nebo tadyhle. Tak se jdeme podívat sem. Tady jo. Kafe s výhledem. To už je to. Jo, a tady je pěkný místo. Tcha. Bomba.